Náš Pavel má za ušima. Leničko, kolik máš ušetřeno? Zeptal se mě Pavel. Sládám si do aktovky učení a dělám, že neslyším. Protože kdykoliv mi náš Pavlík řekne Leničko, hned vím, že se bude chtít se mnou o něco rozdělit. O něco, co je moje. Už ho mám prokouknutého, třeba chodím teprve do 4. třídy a on do 7. U nás je takový pořádek. Když je něco dobrého na zub, rozdělí nás mamka rovným dílem. Ale už za malou chvilku to vypadá, že já jsem dostala víc než Pavel. A za další chvíli, že nedostal vůbec nic. Náš Pavlíček si totiž k tomu svému podílu sedne a nevstane od něj, dokud jej celý nespočívá. Bože, chlapče, vždyť si zkazíš žaludek, lamentuje maminka pokaždé, když vidí, jak Pavel se svým dílem zatočil. Co pak musíš zhodnout všechno najednou? Vezmi si příklad z Lenky, doporučím mu. Lenka jsem já a jsem v tomhle směru pravý opak našeho Pavlíčka. Snažím se totiž, aby mi každá dobrota vydržela co nejdéle. Jenže tohle se mamince také nelíbí. Prosím tě, proč to tak dlouho světíš? Ještě se ti to zkazí, domlouvá mi. Je však zbytečná starost. By se mi moje polovička neskazila a nebylo mi zle, na to dbá Pavel. Hodí mi v patách a je jako zimnice. Dej mi, Leničko, dej mi, hučí do mne tak dlouho, až nemám nic. Nejhůř se mi dává, když přiveze babička vlastnoručně vyrobené pusinky nebo kremrole. Hlavně kremrole miluju. Schovám si je do krabičky a Pavlovi oznámím, že se tentokrát s ním nerozdělím. Že se nemá namáhat. Jenže on se namáhá. Ty budeš dělat pána a já ti budu dělat psa, nabídne mi. A hned běží pro obojek a řemínek. Obojí visí odedávna na věšáku v předsíni. Když jsem byla v 1. a Pavel ve 4. třídě, vodil na tomhle řemínku tatínek psa Kazíka. Potom se táta odstěhoval do jiného města i s Kazíkem. Zůstal tu po nich jen řemínek s obojkem. A my dva s maminkou. Pamatuju se, že jsem tenkrát moc brečela, protože se mi stýskalo po tátovi i po Kazíkovi. Pavel chtěl na mamince, aby koupila aspoň nějakého nového psa, když tátu koupit nemůže. Jenže mamka tvrdila, že na něj nemá. Vzala tužku a vypočítala, nač by Kazík přišel. Teď nebudeme mít na rozhazování, řekla. Ale protože jsme byli oba smutní, dodala nakonec, až se trošku zmůžem, tak si o tom popovídáme. Ale asi jsme se nezmohli, protože ho nemáme dodnes. Řemínek s obojkem zůstali však na věšáku, aby mamka na slib nezapomněla. A když přijede bábina na návštěvu a přiveze ty svoje dobroty, navlíkne se do něj Pavel a dělá Kazíka. Nechá se pokaždé vodit na řemínku tak dlouho, dokud mi stačí krmení. Jakmile dojde, stáhne obojek a je po hře. Baba ani rohlíky jako Kazík nežere. Můj bráška má holt za ušima. Moje 100 a Pavlovi chutě. Leničko, už si uložila tu 100, co ti dala bábina k narozeninám, vyložil Pavel karty na stůl. A nedělej, že neslyšíš, dodal. Já nevím, řekla jsem. Jak to, že nevíš, načepířil jsem. Dala jsem jí mamce, aby ji uložila, ale jestli to udělala nebo ne, to nevím. Řekni na mou duši, na 100 hříchů, poručil mi. Ochotně jsem se dušovala podle jeho přání. Byla to pravda. A byla jsem náramně ráda, že je to tak. Pavel má něco za lubem a určitě by ji ze mne vytáhl. Vraštil čelo. To dělá, když přemýšlí. Tak se podívej, jestli je už uložená, poručil mi. A kolik máš celkem, zeptal se zvědavě. 100 je mu málo, napadlo mě. Na co pak má chutě? Jak se můžu podívat, když knížky má maminka pod zámkem, řekla jsem s trochou škodolibosti. O ten zámek se přičinil právě Pavel. Když měl narozeniny, dostal od babičky taky 100. Odevzdal ji mamince, aby mu ji uložila. Jenže pak si to rozmyslel a vzal si ji zpátky, aniž to mamce řekl. I s 20 korunou, kterou našetřil ze sběru. A všechno to utratil za autíčko.
Za Angličáka. Když to prasklo, bránil se, že to bylo za jeho peníze. Dobrá, tohle jsou zase moje peníze, řekla maminka a ukázala na svou spořitelní knížku. Si je tedy sama utratím. Mně už na dovolenou k moři vystačí. Pavel poslouchal mámu s otevřenou pusou. Toužil po nových lyžích, po kole a po moři. Nevím, jestli je tohle to pravé pořadí. Když se blíží zima, mluví o lyžích, na jaře začne o kole a před dovolenou bájí o vlnách na moři. Že nejspíš sám neví, co by chtěl dřív. Pak má ještě menší přání. Těm patří autíčka. Už jich má fůru a pořád nemá ještě dost. Od moře si Pavel slibuje velké vlny, vodu, která nemá druhý břeh, barevné kamínky a škebličky a spoustu jiných pozoruhodností. No taky námořníky v pruhovaných tričkách a loďky, co zachraňují utopené. To všechno mu napovídal Jindra Pešků, jeho největší kamarád. Jenže když to svoje mořské přání a trošku i závist, že Jindra je u moře každý rok, vyjevil doma poprvé, maminka ho okamžitě usadila. Jindra zase nemá chatu v Karlově. Jen si vzpomeň, jak ti záviděl, když si tam byl v zimě lyžovat. Pavel již nejednou zalitoval, že se mamce s tímhle svěřil. Kdykoliv něco na ní chtěl, okamžitě měl na talíři chatu v Karlově. I s vlekem, který je coby kamenem dohodil. Mámin podnik je asi hodně bohatý, když tam vystavěl takový palác. Ale Pavla tohle neodradilo. Znova a znova bájel o vlnách, až mamka jednou řekla, tak dobře, námořníku, aby měla dušička pokoj, tak se jednou k moři také vypravíme. Pavel přeslechl slovíčko jednou. Fakt, mami, vyjekl. Fakt, řekla mamka, ačkoliv tohle slovíčko právě nemilovala. Si proto, že je Pavel říkal skoro za každým slovem. Ale musíme si na ně nejdřív našetřit. Pavel souhlasil. Samozřejmě všichni, dodala maminka důrazně. Jak všichni? Všichni tři budeme šetřit. Každý na svou knížku. Pak to dáme dohromady a já se u nás přihlásím na dovolenou u moře, vysvětlila Pavlovi, jak to myslí. Potom se rozhodneš, jestli chceš k Baltskému moři nebo k Černému, dodala. Pavel byl z těch dvou moří na větvi. To si u vás můžou lidi vybírat, divil se. Máma přikývla. Ze dvou slaných a jedné sladké vody usmála se. Ale protože jsme jí nerozuměli, musela nám to říct po lopatě. Sladká voda byla Balaton. Mámin podnik má totiž družbu hned se 3 státy s Německem, Bulharskem a Maďarskem. Oni zase rádi jezdí na naši chatu do Karlova, pronesla pyšně. Naše mamka totiž Jeseníky miluje. Narodila se v Bruntále, babička je tam dodnes v takovém malém domku pod Uhlířským vrchem. My jsme se však zatoulali až k Opavě. Babička by nás ale nejraději přestěhovala zpátky. Zejména v poslední době na mamku naléhá. Přesně od té doby, co je táta pryč. Si bude muset každý zaplatit sám za sebe, chtěl mít Pavel jasno. Vidím, že jsi jedl vtipnou kaši, už klíbla se maminka. Tolik já nikdy nenašetřím, řekl Pavel upřímně. Maminka se rozesmála. Když ti nebude moc chybět, tak ti zbytek doplatím. Ale nesmíš kupovat hlouposti. Mě taky přidáš, chtěla jsem vědět. Ty to nebudeš potřebovat, ujistila mě mamka. Nejsi taková rozhaza jako Pavel. Podívala jsem se na brášku, co tomu říká. Neříkal nic. Vypadal zadumaně. Nejspíš si vybíral moře. V té době se však v utrácení přece jen držel trošku na uzdě. Už vím, proč jsem byla najednou lenička. A proč potřebuješ vědět, jestli je ta 100 uložená a kolik mám na knížce, zeptala jsem se. Jen tak broukl. Jestli chceš koupit zase nějaké autíčko, tak ti to mamka stejně nedovolí, neodpustila jsem si. Ty toho víš, už klíbl se. Co pak si neslyšel, co včera povídala? Ne, odsekl. Hal.
Vždyť zrovna seděl u stolu a psal úlohy, když si maminka posteskla, že jí na týden do Branic bude 100, protože musí zaplatit do pátku náš pionýrák a navíc ještě za mne a za Pavla obědy. To je peněz, posteskla si. Začala jsem Pavlovi vykládat to, co neslyšel. Okamžitě si zacpal uši. Kdyby tu byla bábina, spustila by, ty jsi celej táta. Ten taky nechtěl nikdy slyšet nic nepříjemného. A kdyby tu byla maminka, zamračila by se na babičku a řekla, maminko, pronesla by to na vlas stejným tónem, jako když napomíná nás. Ale babička by se nedala. Co pak to není pravda? Teď by už maminka nemluvila. Jen by obrátila oči v sloup a začala řeč z jiného soudku. Končilo by to tím, že by bábina pronesla, snad jsem tak moc neřekla. Že babička nemůže tátovi odpustit, že od nás odešel. V předsíni cvakly klíče. Maminka se vracela domů. Tak se mám zeptat, obrátila jsem se k Pavlovi. Najednou zase slyšel. Je pronesl na papaně. Jenže do rána ho to trucování přešlo. A když jsme se odpoledne vraceli ze školy, zase jsem povýšila na Leničku. Ačkoliv nemám ani tvrdé bonbony, natož kremrole. Zeptala se s maminky, začal. Sotva jsme vyšli ze školy. Vždyť si přece nechtěl, podivila jsem se. To jsem říkal jen tak, protože jsi mě naštvala, vyhrkl. Čím? Povídala jsi, že mi mamka nedovolí koupit autíčko. A není to pravda, divila jsem se. Je. Ale vím to i bez tebe. Myslela jsem, že to nevíš, šklebila jsem se a čekala, co z Pavlíčka bratříčka vyleze. Nelezlo z něho nic. Kopal do kamínků a občas se na mě podíval. Vrtalo mi hlavou, co chce, když autíčko nechce. Ale ptát jsem se nechtěla. Jakmile jsem chtěla něco moc vědět, začal s tím dělat drahoty. A říkat mi zvědavko. Tak jsme tedy společně mlčeli. Ale nevydržel. Víš, co je Rubikova kostka? Ozval se konečně. A hned bylo jasno. Chce Rubikovu kostku. Rubikova kostka a naše Vánoce. Trošku mne tou otázkou naštval. O kostce mluvil v poslední době kdekdo. Dokonce i mamka. Chtěla nám ji věnovat pod stromeček. Ale nesehnala ji, ačkoliv měla na ní políčeno na několika místech. Dokonce i babička dostala za úkol číhat na ní v Horalu. Horal je největší bruntálský obchod a mamka byla přesvědčená, že tam ji určitě před vánočními svátky budou mít. Liji, ale než se to doneslo pod Uhlířský vrch a než bábina doklusala do Horalu, už ji zas neměli. Dárků jsme dostali pod stromeček dost, ale ta zázračná kostka mezi nimi nebyla. Pavel byl z toho na větvi. Ačkoliv dostal i 2 autíčka, co ještě neměl. Jedno, to drahé, mu poslal táta. Normálně by mu jen ta radost z aut vydržela na celé svátky. Ale protože čekal taky tu kostku, měl najednou celý večer otrávený. To je nějaká stavebnice, zeptala jsem se mamky, když pořád mlal o tom, co pod stromkem nebylo, ale to, co tam bylo, jako by vůbec neviděl. To je moc kostek v jedný, vysvětlila mi tenkrát maminka. Každá stěna je z jiný barvy a musí se složit, aby barvy pásly dohromady. Dokáže to jen ten, komu to dobře myslí. A kdo má trpělivost? Přišlo mi to k smíchu. Doma jsme měli několik stavebnic. Jedné jsem říkala pohádková. Las kostek a dalo se na ní složit 6 různých pohádek. Uměla jsem to v době, kdy jsem byla mateří douška. Proč bych teď, když chodím do 4. třídy, nedokázala poskládat barvy? Směje se a neví čemu, řekl tehdy Pavel naštvaně. Nediv se, ještě ji nikdy neměla v ruce, pronesla mamka smířlivě. Myslí si, že složit Rubikovu kostku je jako složit pohádku, klepla hřebíček na hlavičku. Naštvalo mě, že o mě mluví jako o 3. osobě. Jako bych tu nebyla. Hlavně na mámu mě to mrzelo. A ty jsi měla, vyjela jsem. Že jí měl Pavel, o tom jsem nepochybovala. Toho si na hračičky užije.
Ale mamka? Měla, přiznala se a zčervenala. A taky jsem si to zkusila. Mamince přeskočilo, napadlo mě. Za to náš fanfaron Pavel křepčel po pokoji a vykřikoval: Fakt, mami? Ty umíš skládat Rubikovu kostku? Když tohle řeknu klukům, tak. Nejen či, Pavle. Neřekla jsem, že umím. Mezi slovy zkusila a umím je přece rozdíl, ne? Složila jsi ji, nebo nesložila, dorážel bráška na maminku. Nesložila, řekla jsem s určitostí. Kdo kdy slyšel, aby si dospělá ženská hrála s kostkou? To může napadnout jen Pavla. Nesložila, pronesla mamka jako ozvěna. V práci mě přece neplatí za skládání Rubikovy kostky, dodala na svou obhajobu. Pavel zvadl jako kytka, když ji zapomenou zalívat. Za to já jsem pookřála, protože jsem odhadla mamku líp než Pavel. Moje 100 a Pavlovy chutě. Leničko, už jsi uložila tu 100, co ti dala bábina k narozeninám, vyložil Pavel karty na stůl. A nedělej, že neslyšíš, dodal. Já nevím, řekla jsem. Jak to, že nevíš, načepířil se. Dala jsem ji mamce, aby ji uložila, ale jestli to udělala nebo ne, to nevím. Řekni na mou duši, na 100 hříchů, poručil mi. Ochotně jsem se dušovala podle jeho přání. Byla to pravda. A byla jsem náramně ráda, že je to tak. Pavel má něco za lubem a určitě by ji ze mne vytáhl. Raštěl čelo. To dělá, když přemýšlí. Tak se podívej, jestli je už uložená, poručil mi. A kolik máš celkem, zeptal se zvědavě. 100 je mu málo, napadlo mě. Na co pak má chutě? Jak se můžu podívat, když knížky má maminka pod zámkem, řekla jsem s trochou škodolibosti. O ten zámek se přičinil právě Pavel. Když měl narozeniny, dostal od babičky taky 100. Odevzdal ji mamince, aby mu ji uložila. Jenže pak si to rozmyslel a vzal si ji zpátky, aniž to mamce řekl. I s 20 korunou, kterou našetřil ze sběru. A všechno to utratil za autíčko. Za Angličáka. Když to prasklo, bránil se, že to bylo za jeho peníze. Dobrá, tohle jsou zase moje peníze, řekla maminka a ukázala na svou spořitelní knížku. Tak si je tedy sama utratím. Mně už na dovolenou k moři vystačí. Pavel poslouchal mámu s otevřenou pusou. Toužil po nových lyžích, po kole a po moři. Nevím, jestli je tohle to pravé pořadí. Když se blíží zima, mluví o lyžích, na jaře začne o kole a před dovolenou bájí o vlnách na moři. Že nejspíš sám neví, co by chtěl dřív. Pak má ještě menší přání. Těm patří autíčka. Už jich má fůru a pořád nemá ještě dost. Od moře si Pavel slibuje velké vlny, vodu, která nemá druhý břeh, barevné kamínky a škebličky a spoustu jiných pozoruhodností. No taky námořníky v pruhovaných tričkách a loďky, co zachraňují utopené. To všechno mu napovídal Indra Pešků, jeho největší kamarád. Jenže když to svoje mořské přání a trošku i závist, že Indra je u moře každý rok, vyjevil doma poprvé, maminka ho okamžitě usadila. Indra zase nemá chatu v Karlově. Jen si vzpomeň, jak ti záviděl, když si tam byl v zimě lyžovat. Pavel již nejednou zalitoval, že se mamce s tímhle svěřil. Kdykoliv něco na ní chtěl, okamžitě měl na talíři chatu v Karlově. I s vlekem, který je coby kamenem dohodil. Mámin podnik je asi hodně bohatý, když tam vystavěl takový palác. Ale Pavla tohle neodradilo. Znova a znova bájel o vlnách, až mamka jednou řekla: tak dobře, námořníku, aby měla dušička pokoj, tak se jednou k moři také vypravíme. Pavel přeslechl slovíčko jednou. Fakt, mami, vyjekl. Fakt, řekla mamka, ačkoliv tohle slovíčko právě nemilovala. Si proto, že je Pavel říkal skoro za každým slovem. Ale musíme si na ně nejdřív našetřit. Pavel souhlasil. Samozřejmě všichni, dodala maminka důrazně. Jak všichni? Všichni 3 budeme šetřit. Každý na svou knížku.
Pak to dáme dohromady a já se u nás přihlásím na dovolenou u moře, vysvětlila Pavlovi, jak to myslí. Potom se rozhodneš, jestli chceš k Baltskému moři nebo k Černému, dodala. Pavel byl z těch 2 moří na větvi. To si u vás můžou lidi vybírat, divil se. Máma přikývla. Ze 2 slaných a 1 sladké vody usmála se. Ale protože jsme jí nerozuměli, musela nám to říct po lopatě. Sladká voda byla Balaton. Mámin podnik má totiž družbu hned se 3 státy, s Německem, Bulharskem a Maďarskem. Oni zase rádi jezdí na naši chatu do Karlova, pronesla pyšně. Naše mamka totiž Jeseníky miluje. Narodila se v Bruntále, babička je tam dodnes v takovém malém domku pod Uhlířským vrchem. My jsme se však zatoulali až k Opavě. Babička by nás ale nejraději přestěhovala zpátky. Zejména v poslední době na mamku naléhá. Přesně od té doby, co je táta pryč. Si bude muset každý zaplatit sám za sebe, chtěl mít Pavel jasný. Vidím, že jsi jedl vtipnou kaši, už klíbla se maminka. Tolik já nikdy nenašetřím, řekl Pavel upřímně. Maminka se rozesmála. Když ti nebude moc chybět, tak ti zbytek doplatí. Ale nesmíš kupovat hlouposti. Mě taky přidáš, chtěla jsem vědět. Ty to nebudeš potřebovat, ujistila mě mamka. Nejsi taková rozhaza jako Pavel. Podívala jsem se na brášku, co tomu říká. Neříkal nic. Vypadal zadumaně. Nejspíš si vybíral moře. V té době se však v utrácení přece jen držel trošku na uzdě. Už vím, proč jsem byla najednou lenička. A proč potřebuješ vědět, jestli je ta 100 uložená a kolik mám na knížce, zeptala jsem se. Jen tak broukl. Jestli chceš koupit zase nějaké autíčko, tak ti to mamka stejně nedovolí, neodpustila jsem si. Ty toho víš, už klíbl se. Co pak si neslyšel, co včera povídala? Ne, odsekl. Hala. Vždyť zrovna seděl u stolu a psal úlohy, když si maminka posteskla, že jí na týden do Branic bude 100, protože musí zaplatit do pátku náš pionýrák a navíc ještě za mne a za Pavla obědy. To je peněz, posteskla si. Začala jsem Pavlovi vykládat to, co neslyšel. Okamžitě si zacpal uši. Kdyby tu byla bábina, spustila by, ty jsi celej táta. Ten taky nechtěl nikdy slyšet nic nepříjemného. A kdyby tu byla maminka, zamračila by se na babičku a řekla, maminko, pronesla by to na vlas stejným tónem. Jako když napomíná nás. Ale babička by se nedala. Co pak to není pravda? Teď by už maminka nemluvila. Jen by obrátila oči v sloup a začala řeč z jiného soudku. Končilo by to tím, že by bábina pronesla, snad jsem tak moc neřekla. Že babička nemůže tátovi odpustit, že od nás odešel. V předsíni cvakly klíče. Maminka se vracela domů. Tak se mám zeptat, obrátila jsem se k Pavlovi. Najednou zase slyšel. Je pronesl na papaně. Jenže do rána ho to trucování přešlo. A když jsme se odpoledne vraceli ze školy, zase jsem povýšila na leničku. Ačkoliv nemám ani tvrdé bonbony, natož kremrole. Zeptala se s maminky, začal, sotva jsme vyšli ze školy. Vždyť si přece nechtěl, podivila jsem se. To jsem říkal jen tak, protože jsi mě naštvala, vyhrkl. Čím? Povídala jsi, že mi mamka nedovolí koupit autíčko. A není to pravda, divila jsem se. Je. Ale vím to i bez tebe. Myslela jsem, že to nevíš, šklebila jsem se a čekala, co z Pavlíčka bratříčka vyleze. Nelezlo z něho nic. Kopal do kamínku a občas se na mě podíval. Vrtalo mi hlavou, co chce, když autíčko nechce. Ale ptát jsem se nechtěla. Jakmile jsem chtěla něco moc vědět, začal s tím dělat drahoty. A říkat mi zvědavko. Tak jsme tedy společně mlčeli. Ale nevydržel. Víš, co je Rubikova kostka, ozval se konečně. A hned bylo jasno. Chce Rubikovu kostku.
Rubikova kostka a naše Vánoce. Trošku mne tou otázkou naštval. O kostce mluvil v poslední době kdekdo. Dokonce i mamka. Chtěla nám ji věnovat pod stromeček. Ale nesehnala ji, ačkoliv měla na ní políčeno na několika místech. Dokonce i babička dostala za úkol číhat na ní v Horalu. Horal je největší bruntálský obchod a mamka byla přesvědčená, že tam ji určitě před vánočními svátky budou mít. Lidi ale než se to doneslo pod Uhlířský vrch a než bábina doklusala do Horalu, už ji zas neměli. Dárků jsme dostali pod stromeček dost, ale ta zázračná kostka mezi nimi nebyla. Pavel byl z toho na větvi. Ačkoliv dostal i 2 autíčka, co ještě neměl. Jedno, to drahé, mu poslal táta. Normálně by mu jen ta radost z aut vydržela na celé svátky. Ale protože čekal taky tu kostku, měl najednou celý večer otrávený. To je nějaká stavebnice, zeptala jsem se mamky, když pořád mlal o tom, co pod stromkem nebylo, ale to, co tam bylo, jako by vůbec neviděl. To je moc kostek v jedný, vysvětlila mi tenkrát maminka. Každá stěna je z jiný barvy a musí se složit, aby barvy pásly dohromady. Dokáže to jen ten, komu to dobře myslí. A kdo má trpělivost? Přišlo mi to k smíchu. Doma jsme měli několik stavebnic. Jedné jsem říkala pohádková. Byla z kostek a dalo se na ní složit 6 různých pohádek. Uměla jsem to v době, kdy jsem byla mateří douška. Proč bych teď, když chodím do 4. třídy, nedokázala poskládat barvy? Směje se a neví čemu, řekl tehdy Pavel naštvaně. Nediv se, ještě ji nikdy neměla v ruce, pronesla mamka smířlivě. Myslí si, že složit Rubikovu kostku je jako složit pohádku, klepla hřebíček na hlavičku. Naštvalo mě, že o mě mluví jako o 3. osobě. Jako bych tu nebyla. Hlavně na mámu mě to mrzelo. A ty jsi měla, vyjela jsem. Že jí měl Pavel, o tom jsem nepochybovala. Koho si na hračičky užije. Ale mamka? Měla, přiznala se a zčervenala. A taky jsem si to zkusila. Mamince přeskočilo, napadlo mě. Za to náš fanfaron Pavel křepčil po pokoji a vykřikoval, fakt, mami? Ty umíš skládat Rubikovu kostku? Když tohle řeknu klukům, tak. Nejanči, Pavle. Neřekla jsem, že umím. Mezi slovy zkusila a umím je přece rozdíl, ne? Složila jsi ji, nebo nesložila, dorážel bráška na maminku. Nesložila, řekla jsem s určitostí. Kdo kdy slyšel, aby si dospělá ženská hrála s kostkou? To může napadnout jen Pavla. Nesložila, pronesla mamka jako ozvěna. V práci mě přece neplatí za skládání Rubikovy kostky, dodala na svou obhajobu. Pavel zvadl jako kytka, když ji zapomenou zalívat. Za to já jsem pookřála, protože jsem odhadla mamku líp než Pavel. Moje 100 a Pavlovy chutě. Leničko, už jsi uložila tu 100, co ti dala bábina k narozeninám, vyložil Pavel karty na stůl. A nedělej, že neslyšíš, dodal. Já nevím, řekla jsem. Jak to, že nevíš, načepířil se. Dala jsem ji mamce, aby ji uložila, ale jestli to udělala nebo ne. To nevím. Řekni na mou duši, na 100 hříchů, poručil mi. Ochotně jsem se dušovala podle jeho přání. Byla to pravda. A byla jsem náramně ráda, že je to tak. Pavel má něco za lubem a určitě by ji ze mne vytáhl. Vraštil čelo. To dělá, když přemýšlí. Tak se podívej, jestli je už uložená, poručil mi. A kolik máš celkem, zeptal se zvědavě. 100 je mu málo, napadlo mě. Na co pak má chutě? Jak se můžu podívat, když knížky má maminka pod zámkem, řekla jsem s trochou škodolibosti. O ten zámek se přičinil právě Pavel. Když měl narozeniny, dostal od babičky taky 100. Odevzdal ji mamince, aby mu ji uložila. Jenže pak si to rozmyslel a vzal si ji zpátky, aniž to mamce řekl. I s 20 korunou, kterou našetřil ze sběru. A všechno to utratil za autíčko.
Za Angličáka. Když to prasklo, bránil se, že to bylo za jeho peníze. Dobrá, tohle jsou zase moje peníze, řekla maminka a ukázala na svou spořitelní knížku. Si je tedy sama utratím. Mně už na dovolenou k moři vystačí. Pavel poslouchal mámu s otevřenou pusou. Toužil po nových lyžích, po kole a po moři. Nevím, jestli je tohle to pravé pořadí. Když se blíží zima, mluví o lyžích, na jaře začne o kole a před dovolenou bájí o vlnách na moři. Že nejspíš sám neví, co by chtěl dřív. Pak má ještě menší přání. Těm patří autíčka. Už jich má fůru a pořád nemá ještě dost. Od moře si Pavel slibuje velké vlny, vodu, která nemá druhý břeh, barevné kamínky a škebličky a spoustu jiných pozoruhodností. No taky námořníky v pruhovaných tričkách a loďky, co zachraňují utopené. To všechno mu napovídal Jindra Pešků, jeho největší kamarád. Jenže když to svoje mořské přání a trošku i závist, že Jindra je u moře každý rok, vyjevil doma poprvé, maminka ho okamžitě usadila. Jindra zase nemá chatu v Karlově. Jen si vzpomeň, jak ti záviděl, když si tam byl v zimě lyžovat. Pavel již nejednou zalitoval, že se mamce s tímhle svěřil. Kdykoliv něco na ní chtěl, okamžitě měl na talíři chatu v Karlově. I s vlekem, který je coby kamenem dohodil. Mámin podnik je asi hodně bohatý, když tam vystavěl takový palác. Ale Pavla tohle neodradilo. Znova a znova bájel o vlnách, až mamka jednou řekla, tak dobře, námořníku, aby měla dušička pokoj, tak se jednou k moři také vypravíme. Pavel přeslechl slovíčko jednou. Fakt, mami, vyjekl. Fakt, řekla mamka, ačkoliv tohle slovíčko právě nemilovala. Si proto, že je Pavel říkal skoro za každým slovem. Ale musíme si na ně nejdřív našetřit. Pavel souhlasil. Samozřejmě všichni, dodala maminka důrazně. Jak všichni? Všichni tři budeme šetřit. Každý na svou knížku. Pak to dáme dohromady a já se u nás přihlásím na dovolenou u moře, vysvětlila Pavlovi, jak to myslí. Potom se rozhodneš, jestli chceš k Baltskému moři nebo k Černému, dodala. Pavel byl z těch dvou moří na větvi. To si u vás můžou lidi vybírat, divil se. Máma přikývla. Ze dvou slaných a jedné sladké vody usmála se. Ale protože jsme jí nerozuměli, musela nám to říct po lopatě. Sladká voda byla Balaton. Mámin podnik má totiž družbu hned se 3 státy s Německem, Bulharskem a Maďarskem. Oni zase rádi jezdí na naši chatu do Karlova, pronesla pyšně. Naše mamka totiž Jeseníky miluje. Narodila se v Bruntále, babička je tam dodnes v takovém malém domku pod Uhlířským vrchem. My jsme se však zatoulali až k Opavě. Babička by nás ale nejraději přestěhovala zpátky. Zejména v poslední době na mamku naléhá. Přesně od té doby, co je táta pryč. Si bude muset každý zaplatit sám za sebe, chtěl mít Pavel jasně. Vidím, že jsi jedl chytnou kaši, už klíbla se maminka. Tolik já nikdy nenašetřím, řekl Pavel upřímně. Maminka se rozesmála. Když ti nebude moc chybět, tak ti zbytek doplatím. Ale nesmíš kupovat hlouposti. Mě taky přidáš, chtěla jsem vědět. Ty to nebudeš potřebovat, ujistila mě mamka. Nejsi taková rozhaza jako Pavel. Podívala jsem se na brášku, co tomu říká. Neříkal nic. Vypadal zadumaně. Nejspíš si vybíral moře. V té době se však utrácení přece jen držel trošku na uzně. Už vím, proč jsem byla najednou lenička. A proč potřebuješ vědět, jestli je ta 100 uložená a kolik mám na knížce, zeptala jsem se. Jen tak, brouko. Jestli chceš koupit zase nějaké autíčko. Ti to mamka stejně nedovolí, neodpustila jsem si. Ty toho víš, už klíbl se. Co pak si neslyšel, co včera povídala? Ne, odsekl. Hal.
Vždyť zrovna seděl u stolu a psal úlohy, když si maminka posteskla, že jí na týden do Branic bude 100, protože musí zaplatit do pátku náš pionýrák a navíc ještě za mne a za Pavla obědy. To je peněz, posteskla si. Začala jsem Pavlovi vykládat to, co neslyšel. Okamžitě si zacpal uši. Kdyby tu byla bábina, spustila by, ty jsi celej táta. Ten taky nechtěl nikdy slyšet nic nepříjemného. A kdyby tu byla maminka, zamračila by se na babičku a řekla, maminko, pronesla by to na vlas stejným tónem, jako když napomíná nás. Ale babička by se nedala. Co pak to není pravda? Teď by už maminka nemluvila. Jen by obrátila oči v sloup a začala řeč z jiného soudu. Končilo by to tím, že by bábina pronesla, snad jsem tak moc neřekl. Že babička nemůže tátovi odpustit, že od nás odešel. Před síni cvakly klíče. Maminka se vracela domů. Se mám zeptat, obrátila jsem se k Pavlovi. Najednou zase slyšel. Mě pronesl na papaně. Jenže do rána ho to trucování přešlo. A když jsme se odpoledne vraceli ze školy, zase jsem povýšila na Leničku. Ačkoliv nemám ani tvrdé bonbony, na to škremrole. Zeptala se s maminky, začal, sotva jsme vyšli ze školy. Vždyť si přece nechtěl, podivila jsem se. To jsem říkal jen tak, protože jsi mě naštvala, vyhrkl. Povídala jsi, že mi mamka nedovolí koupit autíčko. A není to pravda, divila jsem se. Ale vím to i bez tebe. Myslela jsem, že to nevíš, šklebila jsem se a čekala, co z Pavlíčka bratříčka vyleze. Nelezlo z něho nic. Kopal do kamínku a občas se na mě podíval. Vrtalo mi hlavou, co chce, když autíčko nechce. Ale ptát jsem se nechtěla. Jakmile jsem chtěla něco moc vědět, začal s tím dělat drahoty. A říkat mi zvědavko. Tak jsme tedy společně mlčeli. Ale nevydržel. Víš, co je Rubikova kostka? Ozval se konečně. A hned bylo jasno. Chce Rubikovu kostku. Rubikova kostka a naše Vánoce. Trošku mne tou otázkou naštval. O kostce mluvil v poslední době kdekdo. Dokonce i mamka. Chtěla nám ji věnovat pod stromeček. Ale nesehnala ji, ačkoliv měla na ní políčeno na několika místech. Dokonce i babička dostala za úkol číhat na ní v Horalu. Horal je největší bruntálský obchod a mamka byla přesvědčená, že tam ji určitě před vánočními svátky budou mít. Liji ale než se to doneslo pod Uhlířský vrch a než bábina doklusala do Horalu, už ji zas neměli. Dárků jsme dostali pod stromeček dost, ale ta zázračná kostka mezi nimi nebyla. Pavel byl z toho na větvi. Ačkoliv dostal i 2 autíčka, co ještě neměl. Jedno, to drahé, mu poslal táta. Normálně by mu jen ta radost z aut vydržela na celé svátky. Ale protože čekal taky tu kostku, měl najednou celý večer otrávený. To je nějaká stavebnice, zeptala jsem se mamky, když pořád mlal o tom, co pod stromkem nebylo, ale to, co tam bylo, jako by vůbec neviděl. To je moc kostek v jedný, vysvětlila mi tenkrát maminka. Každá stěna je z jiný barvy a musí se složit, aby barvy pásly dohromady. Dokáže to jen ten, komu to dobře myslí. A kdo má trpělivost? Přišlo mi to k smíchu. Doma jsme měli několik stavebnic. Jedné jsem říkala pohádková. Las kostek a dalo se na ní složit 6 různých pohádek. Uměla jsem to v době, kdy jsem byla mateří douška. Proč bych teď, když chodím do 4. třídy, nedokázala poskládat barvy? Směje se a neví čemu, řekl tehdy Pavel naštvaně. Nediv se, ještě ji nikdy neměla v ruce, pronesla mamka smířlivě. Myslí si, že složit Rubikovu kostku je jako složit pohádku, klepla hřebíček na hlavičku. Naštvalo mě, že o mě mluví jako o třetí osobě. Jako bych tu nebyla. Hlavně na mámu mě to mrzelo. A ty jsi měla, vyjela jsem. Že jí měl Pavel, o tom jsem nepochybovala. Toho si na hračičky užije. Ale mamka?
Měla, přiznala se a zčervenala. A taky jsem si to zkusila. Mamince přeskočilo, napadlo mě. Za to náš fanfaron Pavel křepčil po pokoji a vykřikoval. Fakt, mami? Ty umíš skládat Rubikovu kostku? Když tohle řeknu klukům, tak... Nejanči, Pavle. Neřekla jsem, že umí. Mezi slovy zkusila a umí je přece rozdíl ne. Složila jsi ji, nebo nesložila, dorážel Bráška na maminku. Nesložila, řekla jsem s určitostí. Kdo kdy slyšel, aby si dospělá ženská hrála s kostkou? To může napadnout jen Pavla. Nesložila, pronesla mamka jako ozvěna. V práci mě přece neplatí za skládání Rubikovy kostky, dodala na svou obhajobu. Pavel zvadl jako kytka, když ji zapomenou zadít. Za to já jsem poopřála, protože jsem odhadla mamku líp než Pavel. Rubikova kostka za korunu, ale jen pro někoho. Když našeho Pavla něco rafne, neví, kdy přestat. Ta kostka ho musela rafnout pořádně, protože se k ní celý Štědrý večer vracel. Měl přehled o tom, kolik kluků ze třídy už jí má. I za jak dlouhou dobu ji kdo složí. Jarda mužku půjčuje Rubikovu kostku za korunu, už se mu dávno zaplatila, řekl spíš mamce než mě. Kdybych ji měl, nedokončil, maminka se totiž na něj podívala tak, že ztratil rázem řeč. To by měla vědět paní Mušková, ta by měla radost, spustila. Pavel se polekal. Ne, aby si jí to řekla, mami. On by mi ji už nikdy nepůjčil. No ne, snad si ji taky nepůjčuješ. Pavel byl jako malina. Jen ho se zobnout. A mamka nezaváhala. Kde pak si vzal peníze? Za papír od paní Janouškové lesl. Ty jsi mi vyfoukl můj sběr, zaječela jsem. Paní Janoušková byla totiž moje. Pavel měl zase Radimcovi, bydleli totiž dál. Paní Janoušková říkala, že jsi tam už dlouho nebyla. Takhle si na kolo sotva ušetříš. A na prázdniny u moře už teprve neodpustila si mamka. Půjčuju si tu kostku místo nanuka a švejkaček. A tobě ten papír vrátím, obrátil se ke mně. Vypadal skormouceně a tak jsem se rozhodla mu píchnout. Aspoň nebude tlustej, mami. Stihl mě napůl udivený, napůl vděčný Pavlův pohled. A bude chytrej, když ta kostka brousí rozum, dodala jsem. Matikář říkal, že by ji každému školákovi přidělil povinně, řekl Pavel pohotově. Maminka se rozesmála. Kdyby povinně, nikdo by pak už o ní nestál. Teď mi ji bude Jarda půjčovat zadarmo. Něco mi dluží, tak si to vyberu v kostce, pochlubil se neprozřetelně Pavel. Snad s ním nečachruješ, vzplanula zase mamka. Napsal jsem mu Vánoce u nás doma, přiznal Bráška. Domácí úkol. A ty víš, jak to u nich vypadá o Vánocích, spustila maminka. Praskne to a budeš mít malér. Něco mi řekl a zbytek jsem si vymyslel. Ve slohu se musí vymýšlet, bránil se. Na stromečku hořely svíčky a já jsem dala Pavlovi pod něj ještě jeden dárek. Řekla jsem totiž, Pavel bude spisovatelem, tak se musí v tom cvičit, ne? Střelil po mně pohledem, jestli si z něj nedělám šprťuchlata. Slohy psal rád. Někdy mu je dokonce četli před třídou. Maminka se svátečně usmívala. Jsi viděla Pavla spisovatele? Bráška mi přistrčil ořezávátko, které jsem předtím na něm marně loudila. Do smrti dobrý, řekl. Přikývla jsem. Ale ten papír, co mi vyfoukl u paní Janouškové, jsem už nikdy neviděla. Jak pan Šplíchal skládal kostku na záchodě. Od Vánoc jsem chodila jako vrtohlavá ovce. Byla jsem jediná z rodiny, kdo si kostkou ještě nezakroutil. Dokonce i bruntálská babička ji už měla v ruce. Když jsem řekla před Jarunou Šplíchalovou, svou kamarádkou a sousedkou v lavici, jakýho brouka nosím v hlavě, pozvala mě k nim. A půjčila mi kostku jejich rudy. Předtím ji ale rozházela. A teď našoupej všechny kostečky tam, kam patří, vybídla mě.
Pustila jsem se s vervou do toho, ale když jsem byla v nejlepším, doslova mi ji vyrvala z ruky. Ruda se totiž řítil domů. Stačila jí strčit do aktovky. Jenže nám to bylo houby platné. Jakmile ji vytáhl, hned mu bylo jasný, co a jak. Už jsem ti 100krát řekl, abys mi nelezla do mých věcí, křičel na Jarunu. Dovedl se zlobit víc než náš Pavel. Ale je taky starší, už chodí na průmku. Však jí neubylo, odsekla Jaruna. Neubylo, vykřikoval. Když se mi rozsype, tak mi koupíš novou. Klidně. Jdi mi z očí, ty prezente jeden. To bych rád věděl, kde by si scháněla. V krámě, provokovala ho. Čekal jsem, že po ní něčím praští. Nepraštil. Jednou mi dal facku a táta ho srovnal tak, že ho jednou provždy přišla chuť mě být, prozradila mi důvod neobvyklé Rudovy trpělivosti. Že přišel tak brzo, zalitovala jsem. Opravdu dá takovou práci dát ty barvy dohromady, vyzvídala jsem. Dá, potvrdila. Tato jednou zkusil a nechal toho. Prohlásil, že na podobné pitomosti nemá čas. Ale nejspíš ho štvalo, že to neumí tak rychle jako Ruda. Protože jsem ho pak přistihla, jak si ji tajně vypůjčil a nacvičoval si to na záchodě. Proč na záchodě, divila jsem se. Přece aby ho nikdo neviděl, smála se. Tata Jaruna je ale zvědavka, strčí nos i na záchod, napadlo mě. A jak to víš, když to dělal tajně, zeptala jsem se. Byl tam strašně dlouho. Nejdřív jsem myslela, že si tam čte, jenže pak se mu podařilo tu kostku složit a běžel se pochlubit mamince. Tak to prasklo. Nemohla jsem se vynadivit. Jarčin tatínek nevypadal jako někdo, kdo se zapřáhne hned do každé káry. Myslela jsem, že to drží jen kluky, řekla jsem. To by zkoukala, koho všechno to drží, řekla Jaruna, jako by byla znalkyní přes Rubikovu kostku. Počkej, něco ti ukážu, šla k polici, kde měl její bráška svoje věci. Ve chvíli bylo všechno vzhůru nohama. Konečně objevila to, co chtěla. Jedno číslo Mladého světa. A v něm fotka pana profesora Rubika, který tu kostku vynalezl. Ruda říkal, že by chtěl mít takový mozek jako on. Prohlédla jsem si toho chytrého pána z Maďarska i fotky lidí, kteří se zúčastnili mistrovství v Budapešti. Bylo jich 19, ale holka mezi nimi nebyla ani jedna. Mi bylo líto, ale Jaruna mě uklidnila. Holky nejsou hloupější, ale víc se stydí. Už si ji někdy složila, zeptala jsem se Jaruny. Rázem jí došla řeč. Co pak mi ji Ruda půjčí, ozvala se konečně. Ale tatínek mi ji slíbil za vysvědčení. Trošku jsem záviděla. Si to poznala, protože řekla, když ji do té doby nebudeš mít, můžeš to zkoušet na mojí. Třeba pak dohoníme kluky. Chtěla jsem říct, že nedohoníme, ale vzpomněla jsem si včas na Pavla, jak se vždycky štětí, když mu sdělím něco, co ví i beze mne. A mlčela jsem. Pavel naléhá. Tak tohle všechno mi táhlo hlavou, když se mě Pavel ptal, jestli vím, co je to Rubikova kostka. Asi mu to došlo. Přestal mluvit a sáhl do aktovky. Pářil se, jako by si lízl medu. A jak by ne, když na dlani měl ten zázrak z Maďarska. Ty ji máš, vydýchla jsem. Hned mu stačil jen na to překvápko. Teď se pro změnu koukal, jako by se napil octa. Mohl bych ji mít, kdybys mi půjčila tu 100 od bábiny. Už jsem ti přece řekla, že je u maminky, bránila jsem se. Určitě ti ji vrátí, když jí povíš, že chceš koupit kostku. Já bych ti to pak splatil. A nebo kdybys chtěla, mohli bychom ji mít napůl, dodal váhavě. Jen si ji nech, řekla jsem, jako bychom tu kostku již měli. Ale když si ji budu chtít vypůjčit, nebudeš se vztekat, kladla jsem si podmínky. Ní to se mu moc nezdálo. Jak často si ji budeš půjčovat? Pokrčila jsem rameny. Podle toho, jak mi to s ní půjde. Povzdechl si. To jí mají v hračkách. Třeba by nám ji maminka koupila. Třeba opakoval vztekle.
Z Rofínka před dovolenou bude kupovat kostku. Ale říct bychom jí to měli. Víš, co se jí nascháněla před Ježíškem? V hračkách nic nemají, zavrčel neochotně. Tak kde ji mají? To je snad jedno, utrhl se. Že bylo jasné, že něco nehraje. Chceš ode mne půjčit a přitom mi nechceš říct, kde se dostanou. Jeden kluk by mi ji přenechal, zahučel. To chce za ní 100, podivila jsem se. Mamka říkala. Ty chytrá, vyjel na mne, Angličák stojí taky 100 a můžeš se na něj akorát dívat. Tak proč si ho kupoval? Mohli si mít na toho Rubika. To je vidět, že jsi holka. Vůbec ničemu nerozumíš, prohlásil znechuceně. Ale hned se vzpamatoval. Podíval se na mě, jestli nejsem uražená. Byla jsem celá, protože jsem byla zvědavá. Třeba se teď dozvím, čemu vlastně nerozumím kvůli tomu, že jsem holka. Jednou sbírám autíčka, tak si přece nemůžu nechat ujít model, který ještě nemám. Kdo ví, kdy se v našich hračkách zase objeví, mrzutě mi vysvětloval. Slyšet ho v té chvíli babička, řekne, celý táta taky nosil domů věci, protože je sbíral. A taky byly jen na koukání a na nic jiného. Kostka je na trénování mozku, pokračoval. Třeba si vylepším mozkový závity a budu mít ve škole samý. Kdybys měl samý, tak ti mamka kostku koupí, i kdyby jí nezbylo ani na sůl, tvrdila jsem. Takhle jí to řekni a uvidíš, že ti na ní dá sama. A ještě ráda. Víš přece, jaký na vysvědčení záleží. Stačilo by, kdyby mi dovolila vybrat, řekl zamyšleně. Tak to zkus, pobízela jsem ho. Ty mě hecuješ, abys mi nemusela půjčit, ušklíbl se. Zavrtěla jsem hlavou. Chci ji balamutit, přiznala jsem. Stejně by na to nakonec přišla. Dobrá, tak to zkusím, rozhodl se Pavel. Ale musíš mi píchnout. To víš, že jo. Budu tvrdit, že ji taky chci, slíbila jsem. Maminka nám udělala čáru přes rozpočet. Znovu to vypadalo nadějně, maminka přišla domů vyladěná na slunečno. Náš Pavel se žene obvykle tryskem i do trní. Tím spíš, když vypadá rozkvetle. Moka držela tašky ještě v rukou a už otvíral pusu, jako by měl strach, že mu uteče. Počkej až po večeři, šeptala jsem mu. Zabrzdil tedy. Jenže maminka si všimla našeho špitání a zahnala nás do trní sama. Co pak máte za tajemství? Pavel vypadal jako dveře vysazené z pantů. Začala jsem tedy sama. Mezitím chytil dech a zbytek dokončil sám. O ceně však nemluvil. V první chvíli mamka zazářila. Pak ale chtěla vědět, v kterém obchodě jsou ke koupi. Když se dozvěděla, že ji Pavel chce koupit z druhé ruky, spustila na broušeně. 100 nestojí. Který zlodějíček tě chce obrat? Zase ten mužka? Kde pak mužka? Tohle je starší kluk a nechodí do naší školy, vyhrkl Pavel. V obchodě stojí 67 korun, když je v obyčejné krabičce. V plexiskle je za 75, pronesla maminka přísně. Podívali jsme se s Pavlem na sebe. Jenže tam není, řekla jsem, protože mi bylo brášky líto. Třeba si zlepší vysvědčení, hodila jsem mamce udičku. To by za 100 stálo, ne? I se do toho nepleť, vyjela maminka. Ještě sis nic nevydělala, abys mohla rozhodovat, jestli je 100 moc nebo málo. Když vyřídila mě, pustila se do toho neznámého kluka. Zajdu do školy, ať se tomu Prevítovi podívají na zoubky. Jinak to s ním poroste. To bys mi pěkně zavařila. Chceš, aby mi namlel? Čím dál líp, nejen Šizunka, ale i hrubián horlila. Ale když on za ní tolik dal, hájil Pavel neznámého kluka. Jak to? Tak napálil někdo jeho. Nenapálil. Vystříleli. Maminka znejistěla. O tom, zač vyjde Rubikova kostka na střelnici, neměla ani tušení. Pavel se pustil do vysvětlování.
To záleží na tom, kolikrát musí střílet. Kdo má mušku a štěstí, může ji mít za 15 korun. Jenže Honza střílel 6 sérií, než se mu podařilo sestřelit všechny 4 magnety. Jakmile některý uvízne na plechu, je konec. 6x15 je 90 a ne 100, spočítala mamka v bytě. 10 korun za takovou námahu není moc. Jiným klukům vyšla dráž. Maminka neřekla ani mrk, ani trk, jen se na Pavla dívala, jako by ho viděla prvně v životě. Pavel zneklidněl. Každej chce zkusit štěstí, ne? Fakt. To se musí riskovat. Že jo, Lenko, dovolával se mne. Na riskování sice moc nejsem, ale ochotně jsem kývla. Ach jo, povzdechla si mamka. Babička má pravdu, když říká, že jsi celej táta. Pavel se rozjasnil. A ta taky zkoušel štěstí? Maminka neodpověděla. Vrátila se ke kostce. Za 100 je drahá. Je to o 1/3 víc než v obchodě. V novinách psali, že jich letos dovezou několik tisíc. Snad bude mezi nimi i ta tvoje. V novinách toho píšou, máchl Pavel rukou, jako by odháněl komára. Měl to okouknuté od babičky. A konec řečí. Doběhni, Pavle, pro brambory a oloupej je. Bráška vzal košíček a šel do sklepa. Já jsem se vytratila za ním. Napadlo mne, že bychom mohli poprosit o 100 bábinu. Ale odmítl se o tom bavit. Odprejskni, zavrčel zlostně. Tak jsem se vrátila nahoru. Ať si tedy vymyslí něco sám, když se do té kostky tak zaťal. Jak šel Pavel za hudebku. Maminka odchází do práce dřív než my s Pavlem. Nás budí budík. Abychom ho nemohli umlčet, dává ho na skříň. Když člověk musí za něčím přes celou místnost, navíc přitáhnout židli a vylézt na ní, aby na tu protivnou věc dosáhl, určitě se mezi tím probudí. Den potom, co jsme mamku přesvědčovali, že kostka stojí i za 100, vytáhl mě Pavel ještě před zvoněním. Měl strašně naspěch. Že vypil v stoje, buchtu strčil do aktovky a potom začal prohánět i mne. Na poště je stejně ještě zavřeno, řekla jsem. Pavel měl totiž odeslat peníze za obědy. Leželi na stole i s vyplněnou složenkou. Kdo ti říká, že chci jít na poštu, zavrčel. Na hodinách bylo 1:15. Obvykle jsme vycházeli v 1:30. Pohni kostrou, pobídl mě zamračeně. Po takovém laskavém pobídnutí jsem kousala i čaj. Poznal to a rozčílil se. Nesmí totiž odejít z domova dřív než já. Máme něco se zámkem. Dveře dokáže zamknout jen máma. A on? Vždyť je čas, drnkla jsem na jeho netrpělivou strunku. Ty máš čas, ale já musím vrátit ještě tu kostku, řekl popuzeně. Tak proč si to neřekl hned, podivila jsem se. A hned jsem vyzunkla čaj a buchtu dala zpátky na talíř pod ubrousek. Má na ní několik kupců, zrovna se na ní třesou, řekl s trochou hořkosti. Hotovo, oznámila jsem. Popadla jsem aktovku a vypálila ven. Pavel mě dohnal před domem. Musím pofrovat, zavolal a zmizel za rohem. Odpoledne na tebe počkám v hudebce, zavolala jsem. V té doby, co zámek zlobí, jsme jako siamská dvojčata. Buď čekám já v družině, anebo on někde na hřišti, protože do družiny už nechodí. Ve středu máme oba hudebku. Já chodím na flétničku a Pavel na housle. Mnohem raději by však drnkal na kytaru. Jenže hudebku platí babička a ta nemiluje kytaru, ale housle. V hudebce mi hodina vždycky běží, jako by si obula 7mílové boty z pohádky. Teď nacvičujeme besídku pro rodiče. Já jim zahraju ten chlumecký zámek. Hodina na flétnu mi končí, když Pavlovi začínají housle. Šla jsem si sednout na lavičku před školu. Z houslové třídy bylo slyšet povrzávání housliček. Měl to být tálinský rybník, ale znělo to falešně, že by to hrál Pavel. Vyndala jsem flétnu a dala se do tálinského rybníka.
Netrvalo dlouho a v okně se objevil pan učitel. Hraješ čistě, ale jdi radši kousek dál, rušíš nás. Kdyby to nebyl učitel, tak jsem řekla, že oni ruší mě, protože hrajou falešně. Ale určitě bych si vysloužila, že jsem hubatá. Vzala jsem tedy flétnu a chystala se odejít. Poslyš, nejsi ty Lukášová, řekl v tom učitel. Ano, hlásila jsem se sama k sobě i k naší rodině. Kde pak je Pavel? Kde by byl? U vás na houslích. Tak vyřiď mamince, že na housle nepřišel. A taky, že musí víc cvičit. V poslední době lajdačí. Měla jsem na jazyku, že by radši hrál na kytaru, ale spolkla jsem to. Třeba by se urazil, když je v hudebce přes housle. Tak kde pak je, ptal se mě učitel ještě jednou, jako bych byla žákovská knížka, do které se píšou různá tajemství. Třeba se zpozdil, řekla jsem. Počkám tu na něj. Ale ne, abys nám tady vyhrávala, pronesl přísně a zmizel ve třídě. Jak jsem chytila pouť za šos. Sovala jsem plétničku do pouzdra a čekala. Neuplynulo ani 5 minut a z nějakého amplionu spustila ryčná muzika. V tu ránu byl v okně učitel. Snad si myslel, že jsem vyměnila flétnu za magnetofon, protože první jeho pohled platil mě. To je strašný, zaupěl. V tom se nedá učit. Nevíš, odkud to je? Skočím se podívat, nabídla jsem se mu. Najednou mi došlo, že v neděli má být pouť. Asi už přijela pouť, dodala jsem. Zavolám na VP, rozhodl se. Přece není možné, aby takhle obtěžovali lidi. Co pak na ně předpisy neplatí, zeptal se. Ale na odpověď nečekal. Vzala jsem flétničku a vydala se po zvuku. Prošla jsem pár ulic a držela pouť za šos. Na plácku za kinem byly 2 kolotoče, jeden řetízkový pro velké, druhý s lodičkami, koňmi a labutěmi, dále houpačky, lochneska a střelnice. A ještě co si stavěli. Z amplionu sděloval Štědrý městu, že má malý stan. U vozu, na kterém byl upevněn reproduktor, stál chlapík a hvízdal mu doprovod. Byl to Vazoun, trošku se podobal Rýbrkoulovi z jedné pohádkové knížky. Přešla mě chuť vyřizovat mu vzkazy od pana učitele. Ať mu to poví sám. A nebo přes SNB. Na kolotoči sedělo pár děcek. Vazoun přestal pískat a zeptal se mě, chceš svíst? Chtěla jsem, ale neměla jsem peníze. Naše bábina říká, bez peněz do hospody nelez. A kolotoč to je jako hospoda. Tak chceš, anebo nechceš, zeptal se ještě jednou. Přiznala jsem tedy, jak na tom jsem. Zatím je to zadarmíko, prohlásil. První čtvrthodinka je u nás vždycky zadarmo. Pak se platí. Na čem chceš jet? Na koni, hlesla jsem a v tu ránu jsem byla v sedle. Byl to skutečně Rýbrkoul. Když čestné kolo skončilo, řekl. Tak taky přijďte, až budete mít koruny. Slibovali, že přijdou. Někteří si dali hned repete, protože měli peníze sebou. Já jsem Rýbrkoulovi za odměnu řekla, pan učitel z hudebky chce na vás volat SNBáky. Proč, podivil se. Moc to řve. Máte to natočený na hudebku, ukázala jsem na amplion. Neslyší, jak kluci hrajou. Zasmál se. Proč hned SNB? Přece se můžeme domluvit, ne, a šel muziku stlumit. Pak ještě vylezl na střechu vozu a reproduktor pootočil. Dobrý, zavolal na mě shora. Dobrý, souhlasila jsem. A doufala, že to bude dobré i pro pana učitele z houslí. Od kolotoče jsem šla k houpačkám. Ale tam se už muselo platit. Taky lochneska byla za koruny. Vydala jsem se tedy k poslední atrakci ke střelnici. Tam jsem ztratila řeč. U pultu stál Pavel s flintou v ruce. Kolem se rojili kluci a jeden stlal rozumem víc než druhý. Za náší musíš střílet nad, křičel jeden. Nenad, ale víc doleva, radil druhý. Ba ne, doprava, mínil třetí.
Níž, musíš níž, jinak to zase prošvihneš, ječel jakýsi emrňous. Ze všeho nejvíc jsem slyšela slovíčko zase. Nevím, kterou radou se Pavel řídil, ale prošvihl to. Zase. Tak se ale přece jen trefil. Kluci zařvali skoro jako při fotbale, když padne gól. Jenže v zápětí to zklamaně zahučelo. Magnety spadly, ale zůstaly tam, kde neměly zůstat, na plechu. Jak esel Pavel šlápl na rozum. Další sérii pronesl Pavel roztřeseným hlasem. Sáhl do aktovky a vytáhl odtud 20 korun. Poděl ji na pultík jako někdo, kdo neplatí poprvé. Byla jsem z toho pa. Na mě loudí 100 a jak to vypadá, má v aktovce spořitelnu. Znovu se sypaly rady a znovu mu nebyly nic platné. Jestli chceš, zkusím to za tebe, nabídl se jeden kluk. Byl jasně starší než ostatní čumilové a taky pořádná čára. Tak jo, souhlasil Pavel. Vsadil na tu délku a roky navíc. Čahoun se snažil. Mířil dlouho a pečlivě. Držela jsem mu palce. Ale dopadly jako Pavel. Zanáší, vykřikl zlostně a praštil flintou na pult, až to zadunělo. Stu nepovykuj, okřikl ho kluk od střelnice. Se přehoupl přes pult a 3 ranami dostal magnety na zem. Se musí umět, pánové, pronesl posměšně do ticha. Chceš ještě, obrátil se k Pavlovi. Pavel zaváhal, ale potom sáhl do aktovky a vykouzlil 50 korun. Najednou mi došlo, kde vzal peníze. Střílel tu za naše obědy. Pavle, vykřikla jsem a vrhla jsem se k němu. Vlastně k té 50 koruně. Jenže kluk od střelnice měl už na ní dlaň. Co pak je snad tvoje, šklebil se. Pavlovi se nahrnula do obličeje snad všechna krev, kterou v sobě měl. Tak dostal vztek. Co tu děláš, vyjel z hurta. A co tu děláš ty, pinkla jsem mu jeho hloupou otázku zpátky. Máš bejt na houslích. A kde jsi vzal peníze? Kluci vyprskli smíchy. A má proříznutou, řekl jeden. A druhý, kdo to je, že tě tak péruje? Pavel neuznal za vhodné mě představit, ale Honza Pavelku, který mě dobře znal, se ušklíbil. Sestra. Zmiz, zasyčel Pavel. Nezmizela jsem. Počkej, ty to doma slízneš, začala jsem vyhrožovat. Pavel střídal barvy, ale než se zmohl na odpověď, naklonil se přes pult ten podavač pušek a spustil, chceš střílet? Nechceš? Tak odprejskni a nekaž mi kšefty. Do vylezu a proženu ti perka. Dívala jsem se na kluka, který měl to štěstí, že mohl každý den do libosti kroutit Rubikovou kostkou a brousit si rozum a nemohla jsem pochopit, že je to syn Rýbrkoula od kolotoče. Neslyšela jsi, zeptal se mě a chystal se přehoupnout k nám. Vyplázla jsem na něj jazyk a vzala nohy na ramena. Zastavila jsem se, až když jsem měla jistotu, že bych mu stačila utéct. Kluci se zas už rojili kolem Pavla. Až jsem bylo slyšet, myš nahoru, myš dolů, vlevo, vpravo. Vzala jsem aktovku s flétničkou a vydala se pomalu domů, ačkoliv jsem neměla klíč od bytu. Usadila jsem se na lavičce před domem a netrpělivě čekala, kdy se objeví. Napadlo mě, že bych měla počítat. Když přijde do 50, bude mít kostku. Počítala jsem, jak nejpomaleji jsem uměla. Při 40 se objevil na rohu ulice. Vlekl se jako pták, když mu nějaký rošťák přerazí kamenem křídlo. Přestala jsem počítat. Kostka byla v háji. A nejen kostka. Víc než na ní jsem teď myslela na mámu. Představila jsem si její oči, až se dozví, že Pavel peníze za obědy neodeslal. Že vyměnil ústřižek od složenky za naději na kostku. Budou velké, udivené a pomalu se utopí ve vodě. Ve slané vodě z toho moře, co každý nosíme v sobě.